Dobrý, mé jméno je Tulák a já vítám u mýho 7. videa Agreen Sky The Hardcore Quest. A hnedka se do toho pustíme, protože jsem už tady něco zase udělal. Tak, no, tak já jsem skoro dokončil tady moji modtropku, udělal jsem si tam i přístup nahoru, takže kdybych musel v ní něco předělávat, tak se tam budu snadno dostávat, aniž bych musel riskovat zabíjení, takže asi. A to, takže počítám, že bych ji chtěl ještě s váma dokončit, ale první věc, jednu věc, co jsem chtěl s váma udělat, je to, že díky v minulém videu jsme si tady udělali ten Toll Forget, takže ho hnedka využijeme a uděláme si lepší sekeru na stromy, takže potřebujeme tady ty blank patterny, ty se vyrábějí. Určitě jsem vám to ukazoval, videa, tak si to ukážeme znova. Velmi jednoduše. Takhle. Stejně budeme potřebovat i do budoucna, takže když si uděláte klidně i tak, tak vám to nebude vadit, protože snadno se pomocí nich si můžete, a když to dám takhle. Jo, tak dokonce se dá udělat jenom ze styků, než klasicky, takže ještě ho můžete mít levnějš. Jak vidíte. Ale k čemu se ještě dá, čemu se hlavně budou použijou, je k jedné věci, a to, že můžeme udělat si z toho knížku. Potřebujeme papír, stringy a dva a máme knihu. Takže říkám, když si ji uděláte klidně, tak se nic neskazí. A může to podle kůže, jestli se dáš získat, ne že ne. Dá, ale je to ze začátku dost obtížný, nehledě to, že ty kůže, co byste získali, by jsme použili efektivně na zpracování. A já, co chci postavit, je teďka udělat tady tu sekeru. Takže tomu budeme potřebovat základní věci. A to je za prvé tohle. Pak tohle, pak tohle a tohle. Takže hlavici sekery, potom tady ten plate jeden, tadyhle ten kříž a násadu. A já si do budoucna budu chtít udělat ještě jednu věc, takže to hnedka využiju. Že si budu chtít udělat tady ten meč, což je vlastně nejsilnější, sice se s ním pomalu ohýbáte, ale když dáte ránu, tak to stojí za to, takže já si hnedka tady ten mečík udělám. Takže vlastně z tomu budu potřebovat tady ty tři věci, tady ty dvě věci a jeden. Zatím si ho nemůžu vylejt, protože z materiálu, který bych ho chtěl mít, zatím ho nemáme, ale můžeme si udělat formičku. Takže to dáme semhle. A takhle přiložíme. Potřebujeme 8, takže mi to sebere tady těch cobblestoneů 8. Vidíte? Takže to byl jeden, tečko. Ten potřebuje 3, tak bere 3. Potřebuje 2. Taky 3, tak taky 3. Vezme ten 8. A ten tohle taky 8. Tak, schováme. Tady mám plno, tak to zatím hodíme sem, tak už asi na to udělám vlastní česku. Já se teďko ještě dojím. Zase za kamerou jsem musel udělat, takže se mi tady dělá pěkně toasty, takže budeme mít zase do sídla do budoucna. Větší množství. Tak a jdu hnedka k peci. Šup, šup, šup. Tohle vypnu. Tak a já jsem si sem tady, jestli si dobře vzpomínám. Ajajajaj, tady jsem neschoval, já myslím, že je mám schovaný. No nevadí, takže si budeme muset vylejt a ty se dělají z dvou alumínia a jednoho. Pro, jestli se nemýlím, aluminum bros. Takže si to tady vyjdeme, takže
Kopr dáme dvakrát. Tin a aluminium. No, což je teď 6. Já mám. No. Šup. Hopa, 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 hopa. Šup, šup. Tak to necháme spacovat. Lávy tu máme dost. Tak jestli už jste se sem, tak už tam mám dost materiálu na ty pece, takže ty taky postavím konečně. Ale chci udělat, dodělat tu trapku, abych mohl konečně mít ten hyperhopper a začít si dělat ve větším. A konečně tady to začít pořádně zpracovávat nějak technicky, aby se mi to dávalo do čezek a různých těch sudůch. Protože mě to už opravdu začíná pomalu a ještě. A tak, už to bude, už to bude. Tak ještě trošku. A máme to, máme tam 8 aluminium brosuch. Tak. Tak si hned vylejeme formičky. Já, šup. Šup. A šup. Tak, a máme je. Já se teď naházím, letím sem. Ty kameny můžu vyhodit, jsou mi k ničemu, protože s nich bohužel nesložíme nic. To je smůla, ale na druhou stranu. Co se dá dělat? Tak vrátíme se. Protože když se na to podíváme, takže na výrobu potřebujeme tady ten a tady ten jsou za 8 ingotů, tady ten za 3 a tady ten za 3, takže 8, 16 a 6 je kolik? 22, jestli se nemýlím. Takže ironu máme přesně 22. Takže si je vezmeme. A uděláme si tu sekeru ze železa. Časem, až budu mít víc materiálu, tak tu sekeru určitě předělám na aluminium bros. Já, teda na aluminitum, myslím, že se to materiál jmenuje. Asi tadyhle udělám. A proto. Co si jsem schoval. Tak. Tady vyjedu tyhle ty ingoty, aby mi zahrám, pak si když tak přetavíme znova. Tak a my budeme ještě potřebovat tohle, tohle, tohle a tohle. Každýho jeden. Tady už se nám to pěkně dělá. To je máme, tak se schováme sem. A máme na další 3. To jsme posouvali. Tak, to bychom měli, takže šup. A už se nám to tady pěkně vylejvá. Budeme mít konečně pořádnou sekeru na stromy. Tak to se nám taky vyleje. Chvilku to trvá. Ale zase tak to hrozný není. Tak ještě tady tu formičku. Vidíte, už to mám, tak to zkompletuju. Speed. Modifikátor. Tak. A šup, a šup, a šup, a šup.
A máme to. Tak, teď si to dáme zkonstruovat dohromady. A vytáhneme toasty z pecí. No, tady mi došel materiál. Tady ne, tady. Tady taky takové. Ještě přihodíme tady ten. Tak a můžeme. Tak tohle hodím sem. Tohle si dám takhle. Tohle se taky zbavím. A já bych se mohl, já mám dost šudrky. Ne, nebudu tím experimentovat. Tak šup a šup a šup a šup a šup. A máme. Tak, a já si to tam porazím, protože budu potřebovat jiný sazeničky, to jsou tady ty. Rubin, secret rubin sapling. Mrkneme se, co to je. My máme i bone meal. Mohlo by být zajímavý. A co jsem to chtěl? Tady si ještě vezmeme pro sicha. Jo, konvičku mám. Tohle zatím dám sem. Tohle schovám. A jo. Ještě si vyzvednu tady to. Aby mi to tam nepřekáželo. Výhodou tady té sekiry je, že zaprvé, jak jste viděli, dělá areál 3x3, ale nebo nám by měl porazit celý tady ten strop, stačí také seknout. A je to. Žádný. Sarapičičky prostě to udělá. Takže šup, si vezmu do ruky, ne, tady ten ne, tady ten, je už je použitej. Já. Je to, co se dělá s inveru, je úžasný a zrakli můžeme snadno rychle zlikvidovat. Tak, a mrkneme na ten secret sapling, co pak to je? Utrený sapling. No. Nevím. Já doufám, že... Jo, funguje to taky na něj. No. Šup. A nemusíme nic složitě řešit. Takže já si takhle dám do rohu. Po jednom. A to už nevytáhne. A šup. Takhle to odsekneme. Já to, tady to hodně potřebuji kvůli určitým věcem. Tak. Takže já to teďko střihnu, protože já ještě jich potřebuji několik nastřihnout a jak tady, a celý video, jak mi tady veselé těžím, to nemá cenu, takže za chvíli jsem zpátky. Tak, jsem zpátky. Tadyhle už jsem si natěžil, jak vidíte, tady nějaký vzadce od zásoby a uklidil, musel jsem si už přidělat další česku. A teďko já hledám jednu věc, jestli jsem si tady nevěděl, co tady dělá povedl. Ten patří. No. Sem. Tady, jo, tohle budem potřebovat. Tady už se mi přepoluje další kousky, protože já se teď potřebuji vyrobit.
tam. Manufacturing, tady to. To je mnohem účinnější, než kdybych tam rozléval vodu, nehledě toho, že mi na tady tom se nebudou portovat endermeni, který já budu potřebovat kvůli perlám, takže co potřebujeme je iron a tady to. A já jsem si bohužel svý zásoby ironu asi omylem. Aluminium, tin, silver, nickel. Já tady mám iron. A tady mám iron ingot, takže já si jedu rychle přepálit. Takže to bude, to je 12 ingotů. Tak mezi tím se mi tam udělat cibní věci. Takže šup. Šup, šup. Šup. Tak, tady se mi přepálí. Já si ještě skočím. Udělat jednou jinou věc. Ale to si udělám asi později, tady si nechám zatím axe. To já zase nemám žádnou podánou zbraň. No jo no. Takže schopr, ne, to nemá cenu. Takže si to nechám takhle. To zřejmě budeme potřebovat do budoucna, takže já budu potřebovat nějaký redstone, to mi bude bohatě stačit. Tady to se mi přepaluje, tak ještě se mi hodím sem, tady se mi dělá dřevěné uhlí. Šup. Šupy, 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 tak. Už to máme. Jo. Už se to přepalilo, tady už se mi dělají ingoty. Tak to jinak, to už jsem ukázal asi i minulé video, jak se mi tadyhle mění bloky stone bricky na main stone bricky. Takže jenom díky tomu, že se jí dotýká voda, takže se to i docela líbí, že se mi takhle dělá pěkně zarostá studna. Sice nefunguje to na těch horních, ale každý nemůže mít všechno. Tak, ještě nějaký přibudou. Jo, dočal jsem 12 cena, takže ještě jeden by měl se objevit. Jo. Tak, to jsme měli všechno. Takže šup. Šup, šup, šup. Uděláme takhle. Já si jich měl. A tolik by mělo bohatě stačit. Tak, uklidíme, co nepotřebujeme. Šup, šup, šup. Tak tohle. To si ještě vezmu. Tady to. Ticho těch pár. A jdeme dokončit si mob trapku. Já ještě udělám jednu věc, prosím. To, že já tady mám spoustu srdek šurikénů, takže já to hned využiju a vyrobím si jednu věc, kde bych všechno se mi snad ani nezabije. Jo, tady to bylo 40, já jich potřebuji 45. Šup. Tak, máme to tam. Tak. Tohle ne. Tak, tamhle, samohle. Ej, překlik, tak. Proč jsem tady to udělal? Protože mě občas se něco nezabije. A já než to předělám na jiný způsob zabíjení, tak já si tam dám zatím provizorně tady to. Takže šup. To se tam dá právě dát všech pět.
se mi chodcel. 45. Takže teď, když tam něco spadne, tak toho bude zatraceně bolet. Tak, já vylezu nahoru. Mám v plánu sem udělat si výtah z open bloku. Elevator, myslím, že se to jmenuje. Takže tady, proto jsem si to tady hele, ještě nějak extra nedesignoval, protože jinak by to bylo tady. Takhle, tady bych měl věc. Takhle sem přeběhnu. Jsem asi to udělal zbytečně nízký, no takhle elevator bude trošku níž taky. A takhle vylezu nahoru. A šup. Ještě asi tady budu muset zvýšit. Většit. A tadyhle, jak vidíte, tohle celý zaděláme. A tady to vlastně bude muset taky zmizet. A jo, budu moct tady spoda odkopat. Takže já si tady jenom oddělám. Šup. Ještě nějaký ne. Vodou se mi to nechce zalejvat. Tak jo, já mám, dal jsem si nějaký. No, takhle můžu na to vyskákat. Šup. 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 Šup, to bych mohl, myslím, odkopnout ze zhora. Jestli to jde. Já si to hnedka vyzkouším. Bych nemusel jít sem jako toto. Tohle vem čert. Dřevěného uhlí můžeme mít kolik chceme. Ne, toho můžeme mít i. Nemůžu. Takže tam musím skočit vždycky dolů. Tak. A nebude brzy to, ne? Šup. Tak, přeskočil jsem. Šup. Šup. A. Jsem se rozběh. Tak, už žádný světlo. A začneme pokládat, já se doufám, že... No, tak, na obráceně to potřebuju. Výborně. Takže, šup, šup, šup. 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 Hlavně mě to nesmí schodit. A to uděláme jednodušejš. Raz, dva, tři. Tři, takhle. Tak. Jo, vás nepustí právě. Tady jsem to přehnal, tady to má být jinde. Tak. A takhle. Šup. Tak, teď zemřeme určitě. Ale my to vyřešíme po šalomoucku.
šup. Tak to uděláme, já si sem hledám totiž pomocný bločky, aby jsme nezemřeli. A vidíte to, ani já nemůžu přeskákat. Takže když to budeme nastavovat, tak to musíme s tím prostě počítat. Jasno. A já zjistím, že mi bude scházet. Asi. Budu. Tak počítatně víc. Aj. No. Jsem to dal opačně. Ej, dávat takhle. Tak to musíme předělat. Šup. Šup. Raz, dva, tři. Šup. Tak. Šup. A ještě, jo, tadyhle. Takhle. Šup, šup. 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 To by bylo, tady to by bylo. Tak. Já opravdu musím ještě jít. Udělám, ale mi to nebude stačit. Šup. Jo. Se ještě budu muset udělat jich pár. No jo. Ach, člověk myslí, že jich potřebuje mín a on jich bude potřebovat víc. No šestně ještě jeden, takže tam rychle zaběhnu. Zaběhnem. Šup. Šup. Tak. Šup. Tak a běžíme. Taky bych si tam mohl udělat zkratku, že? No, až budeme mít endermeny, tak taky budeme mít jinak cesty. Tak, teď jsem chtěl co? Jo. Iron. Tohle. A ještě tohle. Už se tady taky musel vypálit, takže se ještě uděláme. To jsem nechtěl, tohle jsem chtěl šup a šup. 2, 3, 4, 5. A to máme. Šup. Já to ještě určitě bude vyplatit. Tak. Vrátíme se, doděláme tam tu jednu. Rozbouráme tam tu podlahu, jinak nám bude k ničemu. Pak se už jenom udělá hořejšek. Zastřeší se to tady. Já tady budu muset ještě udělat vyšší závrny, jak na to moc skákám. Šup. Jo, tady už to je. Takže. Se mi je povedlo. Tak jedem.
Jsme to. Horší než voda. Tak. 3, 2, 3, 4. Tak, rozbijeme to. Tak. Šup. Změníme. To se mi nelíbí vůbec. Já vám dám. Takhle mi tady. Šup. Ne. Tak. Aj. Uf. Je to tam. To ještě schodíme. Jiný. Tak to bude ještě zajímavý. Tak to uděláme po šalmonsku. Tak. Tohle můžeme obětovat. Šup. Šup. Tak to odklapneme. Uf. Marcha nechtěla mě pustit. Šup. Takhle. Já vám dám. Tak, a jdeme to zastřešit. Tak proč takhle dáváme tady to, že chci vědět, kde mám to, protože až tam třeba poledu, tak bude stačit jen otevřít a hezky si tam nějak šikovně posvítit. No to udělám za dne a budu mít klid. Tak tohle ho musím odkopnout. Ale patří. Potom si se musím vzít jeden.
Nemám ho náhodou s sebou, nemám, no. Tak, a můžou se tady vese objevat, tak jdeme dolů. No, máme na štěstí normál. Tak. A do toho. A. Už je tu. Vidíte? Už nám padl. Tak. Tak, konečně máme motrobku a ještě to chce Endermana nějakýho. Asi to je vysoký. Tak Endermane, Endermane, potřebujeme z tebe dostat perlu. No, tak jenom to chce Endermana nějakýho ještě. Tak, Endermane. Tak já to střihnu a počkám na... A zkus. A počkám na Endermana. Teď se dřív nebo později musí objevit. Místo to je dost, takže to chvilku jenom trvá. Tak, už jenom čekat na Endermana. Takže se zatím to střihnu. Tak, jsem zpátky. Podařilo se mi konečně ulovit dva Endermany. Zjistil jsem, že mi tahle ta mob trapka, jak jsem si ji postavil, nevyhovuje. Takže ji ještě předělám na jiný druh mob trapky, na kterou jsem podstatně zvyklý a kterou jsem chtěl druhou udělat s tím stylem. Takže ho budu mít dvě stejné mob trapky. Ale očekávám, že mi z toho budou padat častěji Endermany. Tak, tady jsem si schoval, to. Tak, kam pak? No, já jsem si někde měl být mít obsidiány, snad i schovaný nějaký. Jako nevím, jestli... Tady je nemám. Tady taky ne. Tady je tuplevné. Tak my jsme asi, jo, my jsme vlastně použili obsidiány, že? Tak já si vezmu kyblíky dva. A co? Na vytvoření hopru potřebujeme co? Hopr, obsidian a enderperlu. Enderperlu mám, takže si ještě uděláme hned dva hopry. Dva. Takže šup, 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 šup. Tam dáme dva hopry. Tak tohle můžeme hodit sem. Já jsem si ještě musel za kameru natěžit, protože jsem už neměl Iron. Takže abychom na to taky nemuseli čekat. Tak, všechno si tady vezmeme. Co se tam ze sudu lávu a necháme se udělat dva. A šup. Raz. Dva. A šup. A šup. Šup a šup. Tak už nám to jede. Jeden. Druhý. Aj, já jsem trošku zaspal. Nevadí.
Štěstí máme tady dost. No, nevadí. Šup. No. Tak, a je to. Takže. Šup, šup, šup a máme hyperhopry. Sláva bohu. Takže, já si nejdřív zprovozním. Teďko tady hledám na výrobu. A přihodím si ještě další rovnu tamhle, ale to budu předělat, to předělám za kameru, to vám potom ukážu, jak to vypadá v koneční fázi. Takže, tohle odkopneme. A tímhletím se s váma dnes jak rozloučím a já se pustím do tady toho zákeřního. Tohle mi to opravdu vadí. Takže šup. Šup, šup, šup. Šup. Takže jeden hopr. Teďko to vypadá jak koska, protože si to musí dát. Výhodu toho hyperhopru je, že nasaje do sebe všechno, ale nasaje i XP, který mi potom využijem, takže toho já odpísnu. Vidíte, už je to. Už to tady mám v hyperhopru. Tak my to máme takhle, takže šup. Už to dal. Kdybych chtěl XP, tak bych musel tadyhle nastavit. Třeba tady tu stranu, jak by to šlo, takhle jde, vidíte mi. To splná znamená, že my tohle pustíme teďko naplno. A už mi to bude tady pomalu samoplnit. Všem možným. Já to teďko taky, já co ještě udělám, je, že to tadyhle vypnu, tadyhle dám potom dozadu, ale to až později, až budu mít toho víc. Aj. No. Šup. No, a je to tam. Takže to funguje velmi dobře, tak to ne. Šup. Teď musíme to natočit správně. Jo, je to tam. Takže mě to takhle bude pomalu dělat. Takže já si potom tady přidám ještě další pulverzory. Jeden bude na Grover, druhý bude na... další budou na Sand. To přihodím takhle tři, to se potom změní a nechám to takhle vysávat prozatím. A předělám tady tu pro mě nevyhovující tři mob trapku, protože mi opravdu hrozně nevyhovuje. Na jiný druh a to vám ukážu při příštím videu. A tím co bude a pak budeme plnit i další úkoly, protože já si za kameru asi připravím ty a zapojím, takže vám potom ukážu, jak je to jenom zapojený. Pulverzory, s tady tím budeme potřebovat diamanty hlavně. Takže s tímhletím se s váma já pro dnešek loučím a naschle. Příště. I když koukám, že už se to asi polepšilo. Kdybych to ještě nechal, dal tomu šanci. Asi tomu ještě dám šanci, koukám, že se nám to i trošku už polepšilo, takže možná i nebudu a postavím tu druhou trapku, protože chci, abyste ji taky viděli. Kvůli čemu ji mám. Takže zatím naschle a u příštího videa se zase uvidíme.